To já mám pocit, že nakonec je to asi úplně jedno, jestli byl malý, tlustý, kulatý, vysoký, hubený, plešatý, protože nejdůležitější je stejně jako to, co řekl, že jo, ty slova, a jestli to bude říkat někdo malý, kulatý a bude to umět říct jako on, tak ať to je někdo, a jestli to je někdo, já si myslím, že o to zase až tolik nejde. Tak to říkám. A tak na to takhle jako koukám, no.